Tak jako ve všem se tenkrát viděli nějaký takový ty různé protistátní machinace, tak tím byl postižen taky můj otec, který dělal toho tajemníka židovské náboženské obce, teda ty krajské náboženské obce v Ústí nad Labem pro ten severočeský kraj. Já jsem byl zde v Praze a najednou jsem dostal od maminky zprávu, že otec byl zatčen. Samozřejmě, že jsem byl z toho ohromen, poté jsem věděl, že tatínek byl tak úzkostlivý na dodržování všech předpisů a zákonů, že jsem si nedovedl vůbec představit, že by se byl něčeho protizákonného dopustil. Ale pak již příští den, když jsem se díval do novin, tak mi začalo být jasno. Protože v novinách byla zpráva o tom, že v celé republice byla odhalená špionážní síť Izraele namířená po celé republice proti naší Československé republice. Až potom bylo po asi 4 měsících, byl stanoven termín pro soudní jednání u krajského soudu v Litoměřicích. Já jsem tam přirozeně jel k tomu jednání. Teď prokurátor žádal, aby bylo prohlášeno to jednání za uzavřené s vyloučením veřejnosti. A já jsem teda žádal, abych mohl být přítomen jako důvěrník otce, protože každý obžalovaný může si stanovit jednoho důvěrníka, který tam může být. Prokurátor proti tomu taky protestoval, ale, a to jsem jako tenkrát hodnotil jako kladně, ten soud rozhodl, že tam budu moct zůstat. A tak jsem si teda dozvěděl z první řady, o co se vlastně jedná. No, podívejte se, situace byla taková, že z těch koncentračních táborů se vrátilo hodně lidí, zejména starších lidí, kteří byli úplně bez prostředků. Proto to byli lidi, kteří za nacistů přišli o všechno, co měli. Ve značné míře to byli lidé svobodných povolání, živnostníci a tak dále, kteří neměli přitom ani žádný normální důchodové pojištění. Přišli tam o všechny své blízké, to znamená třeba děti, které by jim mohly pomáhat a tak dále. A ty byli odkázáni na to, že měli měsíční důchod 192 korun. To byl tenkrát sociální důchod 192 korun. Z toho se samozřejmě naprosto nedalo žít. A tak existovala u Rady židovských náboženských obcí v Čechách a na Moravě existovala sociální komise. Předsedou té sociální komise byl pan Goldberger, který byl současně taky předsedou krajské židovské obce v Ústí nad Labem. A ta sociální komise získala určité příspěvky finanční z různých židovských mezinárodních organizací, z Jointu a z dalších. A tyto peníze nějak rozdělovaly mezi jednotlivé ty náboženské obce a tam to přidělovali těm jednotlivcům. No a otec jako tajemník ty obce tak měl na starosti třeba pro to Ústí, kde on působil a v Teplicích, kde žil, aby těm lidem tyto peníze předával. No a teďkon si říká tak, že to je vlastně to je špionážní organizace, protože tyto starých lidí 80 letí nebo ještě starší, úplně jako opuštěný, že ty nedostávali ty peníze proto, aby měli nějaký sociální příspěvek, ale proto, aby prováděli špionážní činnost. No, bylo to úplně nesmyslný, ale bylo to úplně s vážnou tváří, to bylo předneseno. No a přitom, ale říkám, že tenkrát, a prosím vás, to bylo v roce 1957, to znamená
kdy skutečně byl takový ten ostrý režim, tak se našla odvaha u toho soudu a u předsedy toho soudu, který jako toto prohlásil za nesmyslný, odmítl toto obvinění a jenom jako tam uvedl, že třeba v případě mýho tatínka, že se dopustil správního přestupku, potom měl ty seznamy taky předat tému církevnímu tajemníkovi na Národním výboru. Tak to by určitě. Ale že to jako nemůže být žádný důvod jako k trestnímu stíhání, že to je administrativní přestupek a že rozhodl, že bude tatínek propuštěn. Tam byl současně taky třeba oblastní rabín z toho z Děčína, byl tam souzen a ten Goldberger. Současně se konala taková jednání taky v Liberci, v Plzni, v Bratislavě, v Brně, v Ostravě, to po celé republice. Poté to měla být celostátní síť jako špionážní.